To teď už jede. No tak to se jednou takhle hrál s Neklanem, jo. A to jsem teda nevěděl. Dohromady není co vyprávět, bylo to jenom 12 davů. Takže on zahrál full 6, tak jsem ho prostě kopl, že jo, on šel sem, tak jsem prostě to pokryl, že jo, tak jsem měl vyvíjet. Když jsem ho prostě napadl, Neklan jako ustoupil, ale to nevěděl, že samozřejmě si oslavil bod full 7, že jo. Takže jsem tam samozřejmě zebral. To je krásná oběť. No, Neklan to vzal, já jsem mu dal šach. Neklan ustoupil na G8 a myslel si, že má vyhrát, ale naště já jsem dal velmi silné E6, že? Což nevím si, že jsem se hrát nedá. A Neklan udělal chybu H6, naště já jsem dal dáma F3 a Neklan, no jo, tak tam máš věčňák. No ale velmi mi se mýlil. Vzal, ano, já jsem dal šach, jsem si ho král, a já jsem dal, protože jsem viděl, že Neklan prostě rád vyhrává, tak jsem dal ne na H5 šach. Kdyby se samozřejmě zopakovali tahy, ale na F5, kdy Neklan říkal, no, tak to se už úplně zblázil, tak to se prohrál. A dal G6, no. Takže já jsem dal šach, Neklan představil a říkal, a už tam nic nemáš. Takže přichází královský pochod H5. H4 a Neklan, G4, H5, G5, H6 a Neklan se vzdal.